u mě. Jo, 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 přijel, přijel, přijel. Jsou na tom prostředním baráku na střeše. No. Oj, jedna, no. 32. Ne, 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 to. Co to bylo? Nevím. Chytl jsem nejlepší bloom, ale jsem zelenou M-kou. Já už matiku vůbec nemám, jakoby, když neberu vysokoškolskou, to je hlavnou. Takže my teďka to, že jo. Teďka budeme psát z rovnic a nerovnic. A můžu se dostat projektu, jako rovnice jsou free, ale ještě se teď budeme učit i nerovnice. To je to dobrá vždycky. Je spíš prostě, ale matika je vždycky, když se ji učíš, tak je těžká, ale když se ji učíš a potom... No, zřejmě, letím, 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 letím. Vidíme oba bráška. Takhle. Jeden má bite. Knot. Tady má crack. On mě zabije prostě, on vystřelí G. Tak, tak cringe. A crackl jsem ho, nevím kolik má. Až. Že přijde zajebat, podle mě, ale... A už dáno. Já se odpazil dovnitř, co ještě mám. Na rovný člověk. Já se mám snažím dostat do boxu, víš? Já vidím. Kam tohle nejvíc cancer fight, co jsem kdy fightil. Pojď, pojď, musíš. Nice. God. Ha! Jeden je vlevo a jeden vpravo. Já vidím. Tady mě si pojebaným gunem. Do toho vlevo. Dej mu. Jsem hit. Nice. Skáču in. Naskáču. Ty píča. Jo, nevím, co mi dal. Přestal. Jak jsem mohl chcípnout ty píčo tak rychle. Nevím, vymrdal mě algem, jem se ti ne. Já, okay. Tam mě dogshit koko, prosím. Mě nám problém s matikou, mi to teprve začne probírat. Microphone activated. Jo, pojeb se. Máš si květák máš pod sebou. Ukáž se bude dokšit, jak tady tam první, jak to je free. Hoď granát. To je koko. Morem ha ogem, jestli bude stavit ze dřeva. No nic. A jo vlastně, to mi to vůbec nedošlo teď. Co? On to vlastně projebává dvě stavby. Jo. Yeah. Během ho? Můžem. Cracklay, cracklay. Dead. Ty pičo, to je broken ten auk. Další. Jo. 130. Nice. Má spase. Tady nejde stavět. Já se jílo tam, že? Nice. Na, má spase ten druhej a... Je u mě. Dobrý, já tam rána se jílo. Tak cíknu na one shot. Koč mu do boxu, když tak potom tou railgunou. Ne, ne, hoď to. Zvedne, ne? Zvedne. Nice! Ježiš. Oh fuck out, pussy. To je volat. Já
myslím, že to nemusíš nabíjet na 100%. Ty máš ten reveal nebo nemáš? Jo, jsou revealnutý, ale všichni. Já jestli ho mám brát nebo ne? Jakože já nechápu tu levou čáru, vole, ta levá čára vlevo jenom podle toho, kdy to vystřelí, teda. Jo, a hlavně tam je spíš o to, že pak to ne, jakoby neprostřelí dvě stěny, když to není načáčovaný na tu druhou. A takže to prostřelí jenom jednou, ale dám mu to hit, ne, za to jednou. Jo, jo. Aha, the fuck. Marku. Šámo do píči, kolik je tady lidí. Hodně vlevo, bacha. No, samozřejmě. Dostal trošku, no. Tohle je kapičku od sraček. Jo, jo, tady. Čekej. Já nám hodím ten. Bacha. Protože nevidím, jako kde jsou. A mám to právě potřeba stáhnit na kůži. Aha, tam jsi ty. Tak granát, vole, můžeme vidět už? Já ne. Tam to chtěla přestává být legit funny už, ale... To máme hlavně ze všech stran, ty typy. Cracklay! Boxu! Nahy! Nice. A oni nebyli spolu, vole, nebo mu vyjebali duo. A kámo, dej, tady jsou 8 stěn, pičo, mezi náma. Crack u mě. Z toho druhej? Dead. Pojď, peduj, kam si, jeb to. Pení na piče. Okay. On pernul taky. Tady je další týpek, on nějak snažuje. Já jsem rád, že mu postavím. Stop. Na je TCZ. Já tam mám ještě někde noklýho debila. Jo, tady. Kokote. On už ho zvedl asi. Nezvedl. What? Lep to. Nemůžu, vole, letím. Dobrý, on se na to vysral, nevím takhle. Svapap. Vysvětlím mu to, a tam jsou všichni jsou tam. Ježiš, kapsy, oh my god. To je perfektní. No to ne. Na kapsi, na. Vem ten granát ode mě a běž a stříle tam. No tak tohle je go došle. Pili. 40. No tak tohle je extrém. Hoď granát. Nemám ještě, já jsem. Aha. Kapsli! Jak žijou ještě? Zvedej. Ne, on má rejt. Kamo, jak žijou?
To ti brdá na hlavu, kamo, jsou splitlí kapse, oni jsou úplně v píči od sebe. Ale šnela, musí někoho zajebat. Jsou nejlepší hráči, nechápu jak to přežili, legit. Zajem tohle, ten je odhoven. Oni nemůžou mít, matra ani shieldy. To jsi asi posral, ne? Kámo, tohle, že nemůžeš prohrát, kapsi tohle. Dostává, oni musí mít nula všeho. Oni mi dají láser, tyvo. Ne, ne, prosím. Člověk. Čo, můžu dostat blue, nice. Normální. Kamo, kolik musí mít matra, ty vole? Rozjebal, to musí zajebat. Nice! Naražil! Ty vole. Od sraček. Máte granát. Najetí. Za tebou byl, vlevo. Chudáci tapeci, vole. Nechápu, jak dlouho tak přežili. Vyhraje Cups, tohle je 1v1. Proti typko, co hraje skin ze season 4. Hoď granát. On má ten kanon také, jakoby Cupsy, takže... Jo, teď já čo. On musí zajebat, vole, to. Au. Dej si tenhle. A on prostě chcípne na fold. Tak to bylo najetý kill s Turetou ovšem. Kamo, mi řekni, nevím, co měli třeba za healy. Nevím, jak žili. Dosa to nechápu, kámo.